Upozorňuji, že tady to video už je týden starý. Nedivte se prosím, že tam jsou takovýhle datumy. Takže my se uvidíme zase někdy příště. Zatím čus. Čau lidi, já jsem Šimon, jsem vás u dalšího videa asi po roku. A dneska to bude video z pátku a soboty, jo? A mě za chvíli začíná trénink. Já musím jít, proto jsem na úvod bundě. Za to můžete dát like. A ano. Tak, jdeme. To 200 metrů, takže já s vámi se ozvožím po tréninku a letí tady letadlo, takže mě asi neslyšíte. Tak půjdu čuť. Zbohem. Takže lidi, už je sobota a omlouvám se vám, že jsem natáčel ještě včera, ale byl to důvod, že už jsem byl v těch tréninkích, my jsme měli dva tréninky, ale už jsem byl hodně unavený, takže už jsem to nějak nechtěl a ještě k tomu musel spát. Lidi, my už jdeme ten zápas a dám vám sem pár záběrů z toho zápasu, tak snad si to užijete. Teď momentálně tankujeme, takže proto nejedeme. To je podle mě nejvíc těch zlíbí. OK, už jsem doma. Viděli jste ten zápas, nebo nějaký ty scény a takhle. Tohle to by byl konec dnešního videa. BTV už je neděle. A já se s vámi loučím. Zatím ne, nebudu kopírovat, prostě.